A jak vidíte, začalo nám třetí kolo kvalifikací a jde nám tato skupina a v této kvalifikační skupině je zastoupeno několik českých jezdců a také slovenští kolegové. Jede tu i Zdenda Beneš, jede tu Lukáš Gombík, Jan Benetín, Jan Kapička, Igor Lipták či Miloš Švihrán, to znamená početná československá prezentace v této jízdě. A vidíte, že dráha je už ze včerejšího dne krásně vyježděná. Ta šedá stopa ukazuje pilotům jejich jízdní dráhu. My se podíváme potom za malou chvíli na tribunu, na osazení. Vedení je Szold Bájuš z Maďarské republiky. Následuje George Ellingsen a třetí je náš Zdeněk Beneš. I tady se jezdí poměrně bez kolizí. No, teď jsem to zakřiknul. Na cílové rovince pilot nezvládl dobržení. Ano, i tady se poměrně často brzdí a piloti většinou používají pevnou osu a tak podíváme se na tribunu jezdců. A samozřejmě nechybí ani pan Dallas Matiensen, který opět dohlíží na čistotu jízdy. Je na levé straně z mého pohledu a má tam k dispozici monitor, kde kontroluje i pozice jezdců a může po případě upozornit na to, že jsou předjížděni, nebo že oni předjíždí někoho okolo a více. Nasazuje poslední skupina, devátá. A nasazovači jsou samozřejmě před jízdou kontrolováni. Jízdu jako každý den řídí a komentuje Vladimír Šeliga, který je za časomírou. A samozřejmě je to doplněno hlášením z počítače v anglickém jazyce. Modely na rovince opravdu hvízdají a to ještě nejede ta poslední, nejsilnější nebo respektive nejrychlejší skupina, kdy ty zvuky motorů jsou ještě víc vyladěné. My ale samozřejmě v těch následujících videích uvidíme, jak je celá evropská elita, včetně i naší reprezentace Michala Boka, Radka Fleka, Marka Černého, Ivo Gombíka a dalších jezdců, včetně slovenských kolegů. Budu se snažit to zachytit a udělat to tak, aby se tam v podstatě každý viděl. Zatímco tyto kvalifikace jsou natáčeny z mého redaktorského depa. Abych měl přehled o jezdcích. Finálové jízdy A a B budou potom natáčeny z galerie. Máme necelou minutu do konce jízdy. Stále vede maďarský závodník Szold Bájuš, ale Igor Lipták se dostal na druhou pozici za něj. A i Zdeněk Beneš musel se smířit s 24. pozicí, když se podíváme na tu tabulku. 30 vteřin.
Není. To znamená, že Zdenda Meneš opustil dráhu. A je konec jízdy, takže naštěstí snad tenhle výlet nestál cenné vteřiny dojezdové. A podíváme se na konečný výsledek jízdy.